Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Magicraftu s Vendou. Čus. A dneska opět pokračujeme tady, kde jsme skončili. Au. V týhletý jeskyni. A po Vendovi už tam jde asi nějaký zombík, nebo aspoň jo. Slyším. Jo, jo. Jsme tak jeden. Ale vůbec mi to tady nelíbí. To začíná to tady bude docela jako šílený. Dobrý. Vůbec. Hele, tady máme zase další věci, co můžeme potom těžit. Těžím. Jo, jo. Maki je prostě těžící mašina, teďka bych je řekla. Dobře. V těle těch posledních dvou dílech. Uvidíme, jak budu, jaká budu mašina příště. Jinak... Já bych věděl, ale na či říkat nebudu. tady ne... Hele, tady jsou nějaký... Potovče. Jo, tohle se dá rozbít, ne? Jo, to se dá, s tou máš právě ty věci. Jak jsem ti právě říkal, že akorát pozor, většinou z toho vyleze nějaký brouk, jo, tak se nelekni. A jak to mám? Má to znič. Tady z toho nevlezl, a možná tady z tohohle. Jo, hele, pozor. Dobrý, i po něm. Jo, a tady z toho máme vlastně ty šípy, jak jsem ti vlastně říkal. Koukej, další šíp. Je, mám nějaký donut. Reed donut. Oh, spell scroll. Ale nedostaneš to. Já okay. Taky mám ten reed, mám, taky ho mám, hele. Sakra. Chceš jít doprava nebo doleva? Hele, mám to v podstatě asi i celkem jedno, protože jako... Je to tady dost. Zatím jako musím říct, že nás baví tyhle ty... Hele, tady nějaký... Aha, to nic. To je... Prozkoumávačky. Divný. Tyhle ty jeskyně jsou fakt... Hele, tady zase voda, ale asi klasická bych řekla. Jakože zatím se nám to tady... jo. Jo, ale tady můžeš kopat. Tady kopej. Proč? Dva. Jo. Líbí jakože fakt hodně, teda mně se to aspoň líbí, ale musím říct, že se mi nelíbí, když mi něco nalítne do ksichtu. Já tam zombie gaza. Ve vodě. Jo. To jo, a je to nějaký bosík. Jo, tohle nebo dáme. Nebo bosík. Když mi něco nalítne do ksichtu, tak se mi to fakt nelíbí. To jste si asi všimli v minulém díle, kdy já tady hřvu, ale to se prostě stává se slavu. Jo. Ne, jako fakt, jako myslím. No nic, já to tady... Hele, tady můžeš kopat, Maki. Můžu kopat? Co ty za zvuky, co to je? Kde můžu kopat? Tady u mě, kde seš? Nahoře. Nahoře. Jaha. Sorry, já to neviděla, pardon. Oh, hele, krystaly můžeš kopat taky. Deravis krystal, a to je nějakýho jiného modu. Okej. Dobrý, mám to? Jo, super. Můžeme asi dál, někam sem nahoru. Ale zatím tady nahoře jsme teda, nahoře, dole, jsou tady asi nejvíc ty zombíci. A zároveň nějaký ty divný sovy, ale ty jsou i nahoře. Aha, tady máme dalšího. Ale co nás překvapilo vlastně minulé, to ještě bylo jakoby před tím dílem, tak je tady ta hydra. Ale tu Venda viděla tady poprvé, ale já jsem ji už zahlídla i u nás vlastně v našem světě. Tady. Ale jak jsem vlastně měla novej... Pozor. Jo, a tohle to bílí. A že jsme z toho ale nezískali tu věc, tu bílou, jak jsem ti o tom jo, to nevadí. Říkal. No taky to z toho teďko nevypadlo. Jakože taková v úzovkách duše, že by to měla být. Já si myslím, že to asi hodně malá pravděpodobnost, že z toho to vypadne. Ale jak zpátky k té hydře, tak ona je i u nás. Já právě jak jsem měla ten nový počítač, tak jsem tam měla předtím v tom starém udělaný... A? Nová voda? No, stagnant. Tak jsem tam měla waypoint, ale bohužel, no, stává jsem. On do toho vlast. Zkus to. Nic. To vypadá jak mlíko. Elixir of... Hele, dostáváš? Strange cool. Slowness 3. Aha. Prej, strange cool. No co tam bylo jo, taky. Ty seš hnědá! Jsem černoušek! Já taky, koukej. Co to je? A jo, jsi takový, máš trošku jiný barvy, taky do zelena. Hustý. Ale ty už se vracíš. Nebo... Ne, ne, nevracím. Já vím proč, já vím, ne, já, vsadím se, že tady tohoto máš úplně na minimum. Co mám na minimum? To... Jo, mám. Tak to sněz. A vo, ti to podle mě vyhýle. Jo, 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 jo. Už jsem normální. Jo. Takže tohoto Maki nakonec bude muset jíst furt. Jaha.
A já už mám takovou ta lepší barvu. No, to nám nedávala ta voda, to nám dávají, to okay. Nám dává tady tohoto, no. Na to jsem teda vůbec nekoukala, co si budeme, ha, stává se. No, jinak s tou hydrou, tak trochu jsme ji museli přemístit nikam úplně dopryč, aby nás neotravovala. Protože už měla nějak moc hlav a nešla zabít. Jo, to bylo úplně to, jak jsem to trošku jako nepochopil, že furt neustále jí rostly hlavy a další a další a další. Jako známe, že hydře prostě se vždycky rozdvojí hlava, jo, ale nevěděli jsme, jak jí zabít, no. No, právě. Ono je, jak jakoby se jí furt healovaly ty srdíčka, tak to jako trošku bylo nereálné. Kam jsi šel? Jiným směrem. Ok, tak já tam jdu za tebou. Tak já jsem u tebe. Hele, co to je za díru tady? Au. Díru? Jo, to je jenom díra. A jo. Ale to... jako čekala bych, že tady bude... Hele, zlato, tady je drak. Ne. To si děláš srandu, že tady bude drak. Tak to bych nečekala, že tady teda najdeme draka, ale dobře. Jdeme tak kouknout? Jo, můžem. Jako tady bych fakt nečekala, že najdu draka. Jo, tohle toho jsem se lekla. Dobrý. No tak jdem dovnitř. Tohle to dopadne, já už to úplně to tady nevidím. Hele, nebudem mu brát zlato. Nechceš? Já nevím k čemu. Ale zombíci už jdou. K čemu nám bude šmakovo zlato? Šmakovo zlato? Hele, nejsme... jak se jmenuje? Brumba. Ne Brumbal, já chtěla říct Brouk Pitlík, ale to není. Ježiš, Brouk Pitlík, to je taky divný. Hele, už jsem tam. No. Zatím teda žádnýho draka nevidím. Jo. Jo, on spí. On spinká. Teda pokud je živej. Pokud je živej. Se pojď kouknout. Už běžím. OK. Kde? Ale. Jo, tamhle jo, on je černý, ono to není vidět. Ok, to k němu nejdeme. Jdeme takhle někam sem, bych řekla. Ale on vypadá slabý. Ježiš, tady je voda, jo, to už máme. Vypadá slabě, jo. No. Já, kolik mám šípů? Já mám 4. Jinak já, je mám žádný. V té naší base, tam mám nějaký, jinak. Ale anebo nechceš už jít nahoru? Může mít, zkusit jít nahoru. Hele, co je tato? Mos, jaha, to je ten tak já se portnu na základnu, jo. Jo, já tak to můžu taky. Nížová zase hrozná tma a prší. Prší, jo. Teď to vypadá, jak kdyby tady byla voda, jako... Ne, to je ta tma, to je ta tma. Prý, jako kdyby tady byla voda. To je ta tma. Okej, mám dát teda to modrý taky dát píct. Jo, určitě. Určitě nech to vypéc, protože... Alright, shard. Tak nic. Kabel. Určitě to nech vypéct, protože... No, proto. Budem z toho moci dělat právě nějaký jako... chestplaty a takhle, víš? Jo, tak. Že prostě budeš mít speciální armory a takhle. Mhm. Dobře. Dobře. A dokonce si můžeme udělat i dvojitou. Furnensku. Ne, já si myslím, že tohle to bude stačit jako. No, je to daleko rychlejší. No to sice jo, ale k čemu potřebuješ rychlejší? Tak je to lepší, ne? Nemáš ten Between Stone? Cože? Ten Between Stone. Mám 5. Proč nemáš o 3 navíc? Nevím. Protože jsem to prostě nesebrala. Takže mám jít zase jako i kopat, jo? No. Ježišmarja. A to by se nechce? Ne. Sorry, ale je to tady fakt hnusný, jak prší. Protože ona je bouřka, ještě k tomu. Já už to vidím, že se budou spawnovat nějaký hnusoty tady v tom a tom. Hnusoty. No ale jako jo. Jo, je to dost možný, ale to vůbec nevadí. Teda to by to nevadí. Tak. Ždečku, seš mrtvej. Mám z jeho ulitu. Hustý. To si pak dám nezahrádku. No to nevím, přijde mi to jako jenom item. Aha. Hele, kolik máš toho sulfuru? 5. Tak já ještě nějaký naberu, protože tady jsem zrovna teďka u toho a je toho tady docela dost. Dobře, ježiš, tam máme nějaký, vidíte ty blesky tady? Ty blesky jsou tady hustý, co? Na zemi blesky. Aha. Jasný, to značí, že tam má být pak blesk. Hustý. Jinak to ti chci říct, že vlastně v tomhle tý dimenzi, tady máš i spoustu různých...
jak to říct, jako eventů, dejme tomu venku, že dokonce může zčervenat celá zase obloha a že bude to jako opravdu velký špatný. Aha. A takovýhle různý věci, takže no, je to tady celkem jako já zajímavé. Já si tady pozbírám questíky dva, co tady mám z toho, z týhletý demence právě. Bohužel voodoo ještě jako nemáme, ale ještě tady mám a něco. Jak si já voodoo? Nevím. Ale než už si tady vezmu ty questíky tady, nevím, vůbec nevím, kde jsem to lidi sebral, jo. No. Nevadí. Vůbec nevím, ale dobrý, mám to. Já si teda, já udělám teda tu dvojitou fudensku, ať to jede teda rychlejc. Je škoda, že těch nemáme víc, nevadí. Animátor. Ten animátor, to bude ještě zajímavý. Ten animátor, vím, že jsem ho jednou našel v nějaký bejsce, no. Pokud se nemýlím, takže... Hele, já jsem dostala tohleto. Tohleto. A tohleto z questu, co to je. Řekni Kaž. Mi to. Hej, vůbec nevím. A radši nic nedávej na zem, nic. Nedrstýl. Aby to tady jako vybouchlo opět, jako vždycky, že jo? Hustý, znáte mě? Hustý. Hele, tady máme teda tohleto, vidíš to sama? Jste dvojnásobná. Okej, to by se mohli pak dát domů. Jo, to můžeme, akorát to je pohání na ten sulfur, bohužel. Jasný, ale vypadá to roztomile. Okay. Takový obličej, vidíte tam, já tam vidím žábu. Obličej, takhle dvě oči. Jaká žába? Pusu. Jestli to tam vidíte, napište do komentářů, ale já to tam jaká vidím. Jaká žába zase. Jinak, potřebujeme teda lurker skin. Hele, už vidím tu drhlinu. Víš, jak se udělala? Předtím to, jsem ten zvuk? Jo, předtím jsem ji neviděla, až teďka ji vidím. Dobře. Hele, lurker skin, nevím, kde máme získat lurker skin, jo. To teď teda řeknu, že nevím, protože tu máme na to taky quest. Já se schválně rovnou kouknu, jak ten lurker vůbec vypadá. Jo, to je tohleto, to je krokodýl. Máme, Maki, musíme zabít krokodýly. No já vím. Máme jich 6. Já jich mám 6 taky, no. No, to je dohromady 6. Aha, takže, dobře. Já jich mám 6 a u sebe, ale. Kolik no, máš ty? Já nemám žádnej. Aha, tobě se ukazuje taky 6. Jako ale v mě. Inventáři, víš, jsem myslel, že mám. No jasný, ale mám všichni 6. Ty lurkrové, já jsem je viděl tady, hele. Můžem tam rovnou zajít. Můj, budou ve vodě, jo. Tamhle kousek o tamtuť, jak jsem to tady koukal, když jsem tady koukal vlastně po tom stromu, tak jsem to tam našel. No. Že chviličku tady tou vodou, tamhle vlastně i v té vodě, co jsem teda tak viděl, že prej, jo, jsou tady i piraně, jo, nebo takový něco tomu stylu, no, jo, takže to pozor vím. Na to. Hele, tam nějaký světlo. No to je ona ta piraně zrovna. Ne, to nebylo hej, ve vodě. Co to, co je? Co to je? Nevím, co? Nic tam nevidím. No něco mi dávalo hrozný damage, no a nevím, co to bylo. No ale jenom chci říct, že i v té vodě potom se spavnujou, jo, tamhle jsou ty lurkrové, vidím je. A tam je ta hydra podělaná. Jo, tady, vidíte to. To je ta naše. Máš, luk? No, mám. By to možná bylo asi nejjednodušší, jak to jako zabít, víš? Aha. Maki nazývá. Jo, pardon. Jsem si ani neuvědomila. Je táma, hej, pojď sem, pojď ke mě, kámo. Ježiši, co to tady je za hnusy? Co? Nějaká kytka, viď? Jo. Divný. Oni tady po sobě totiž bojujou, jako no, mezi sebou. No já vím, že to mezi sebou bojuje, to spíš potřebujeme něco, co je jakože samostatný. No právě. Hele, portni se na mě. Nebo okay. Ještě ne, já se tam dostanu. Jsem tady, no. Jo, tohleto. Už můžeš. No jsem to vědět celou dobu. Já, tak tohle si rozbím. A čum, já myslím tohle ha, světlo. Skin tam byl, mám jich 8. A jo. Aha, to už mám to světlo, to je světlo. Jakože světlo? Mám baťoch a mám nějaký scroll magic. Hustý? No, světlo. Světlo. Je... To pak si použiju doma, lidi. To si dám do baťušku. Do baťušku? Ona jako sice jo, už je tady ta trhlina nebo tak, ale furt tady není takový jako ne, že teplo. Teplo. Světlo. Dobře, hele, tam je lurker, tak já jdu a tohle si jako nerozbiješ? To rozbij ty, když tak. Jo, už jdu na to.
Kurňa, ten lurker, tam je jich zase pět, tak jako to tam nejdu, že jo? A když jsi říkal, že to zabiješ, ne? A on jich je hodně. Je. Ten Wisp, to je další. Chceš ho? Já jako lidi snažím se, fakt jako běžím, ale víc to nejde. Jako je toho tady strašně moc, co si budem, jo? Až jako, že to ani nejde. Tak kde je vidíš? No tady ve vodě, tam, aha, jeden. Jdu k němu. Pojď sem. Maminka si pro tebe přišla. Mám ho! Toho si mě ani nedotk. Ha. Dobrý. To bych nečekal. Já si dím, že to vidíš, to já musím blíž k obrazovce. Tak. Já si fakt připadám... Slepá. Jo. Ale tamhle taky, ale hodně daleko. No. Mám jich 11. Máme jich 11, super. Já jdu po něm. Jasný. Pojď ke mně. Pojď si pro mě. Není tady... Hele, tady je blízko. Mám ho, zabitej. Řekni mi, kde ještě. Jde po mě druhej, jde po mě druhej! Používej fakt ten bounovej, jo, ten dává hrozný damage. Mám to. Super. Mám 4. OK, tady mám dalšího, dobře, další mrtvej. Maky potřebuje zase na pevninu, už se bojí. Já mám 14. Takže máme 18. Super. Já tam je další, ale už je dál. Tak to nejdu, tady je piraně. Ale tady mám 2, ty já dám ještě. Doufám. A pak. Já bych se nedivila. Mrtvej. Mrtvej. Počkej, dej mi to, dělej. Proč mě přijde, že já tady můžu dýchat pod vodou? Ne, nemůžu, hodně. Už mám mým HPčko, jo, pro info. Tady jich je, vidíte to? A tyhle ty lekníny, nebo co to je, jak vypadá hustě, jak to je až dolů. Dobře. No co, musíš obdivovat krásy. Mani, oni se tady vždycky domluví třeba 3-4 a jdou po té piraní. Piraně, piraní. Až tak, jo. No jasný. Ale mám u sebe 19. O, pecka. Ne, nech mě, ne! Je mrtvej? Zmetek, no ne, to byl takový ten lítající zase. Jo, a jsi mrtvej? Jo. Takže nemáš věci? Lítající potvora mě zabila. Ale portnu se k tomu, neboj. Dobře, a vidíte ho tady? Já tam nechci kvůli té piraně, to je taková jako blízko, ale vidí mě. Nevidí. Zap to, makino. Už běžím, teda už plavu. Tak. Hele, protože já se podívám na ty, questy, rychle. Dobrý, je to mrtvý. Máme... Hele, mohl si to počítat, kolik máš ty? Já jich mám 19, ukazuje mi to, že mám 19. Kolik to je? Taky 19. A kolik máš u sebe? 6, to musíme dát dohromady. No, no, no už máme. Hoď mi to. Tady, 7. Šlo to do té vody. Já si říkám. OK, máme to. Máme to splněný. Co to je? Morb? Fire zombík? Vůbec nevím. Ale jenom koukám, že máme ještě mít nějaký ty valony, ty shardy. To jsou, a to získáme potom nějaký slicer? Nějaký, jo, to máme mečí. Jenom jeden. Teda dva, tím pádem. Ty máš jeden, já mám jeden. No, já mám jeden. Já mám u sebe. Hele. A spawnovat to nebudu. Vej to, no, nespomnu. Nějaký ohnivý zombík. To byl Burger Maki a ty že jsi se ptala tady, tak bohužel to se to změnilo. Ne, už to bylo změněný, když aha, jsem to sbírala. Tak to je na prd. Jako nesváděj to na mě. Na teda boru. Boha. No, OK, tak to máme taky hotový. A já jdu ještě rozbít tamhle to. Já se dopadám na ten animátor. Animátor? No, ten stroj. Jo, víš, právě na ten animátor potřebujeme tu bílou věc z toho ducha. Já vím, to jsem viděla nějakou, no. Nějaký ten Wisp, ten White, nebo ahoj. To. Au. Prej, ahoj. Bože. 8, hustý. To pak musím dát do čestky a musím si dát je všechny dohromady. No, já jdu na základnu. Jo. Já taky, ale portnu se tam. Moc daleko bych jako asi nedošla, bych řekla.
Koukám, to potom musíme udělat z toho animátoru. Jako už máme hodně šípů, jako fakt hodně. Jinak koukám, jak bychom teda mohli udělat to voodoo. To můžeme udělat jenom z toho animátoru zase. Kurňa. Takže podle mě ten animátor hej, bude slyšíš asi... slyšíš tady... Hej! Pojď sem, tady je kočka, nebo co to je, a hraje to... Ha, zdrhlo to! Ono to hrálo. A zdrhlo to sem. Tak to nič. Divný, proč by hrála kočka na něco? Kočka hrála na něco, no. A už sbírám styky. No, tady z tohohle, to je docela fajn, že to jako z tohohle. Bylo to hustý a hrála. Ale já si zmizela, pojď se do ty styky, já už nemám místo. Dobrý, mám jí 20. Tady maky, hele. Co tady? No tady máš ty styky všude. Ono to není vidět, boha. Dobře, pardon. No, takže ten animátor teda potřebuje, má to tím pádem jako bez toho nemůžeme ale pro ten strom pak. Si šel až sem, není toto i tenhle strom? Není. Škoda. To je právě jiný. Je to hrozně špatně poznat, ale je to jiný. No nicméně, ale myslím si, že příště bychom třeba mohli prozkoumávat jakoby pevninu. Protože no. Tady máš spoustu biomů. Jo, dobře. Tady máš opravdu hodně biomů, pokud teda samozřejmě vidíš. Což jako je docela taký napr, když nevidíš, jo? A taky bychom si... Počkej, já ještě dám tady to šněčí maso do té pece. Dobře. Tady, šněčí maso se teďko to tvoří, super. A ještě jsme měli nějaký... Jo, křidílka jsme měli nějaký tady. A kdy se nedělají, tak nic. No, ještě jsme měli v questech, si všimni, tam je potom nějaký Drayton Aircraft. Jo, a že můžeš lítat tady v té dimenzi, jako hele, teďka se napsala Crimson Middle Gem Ore. No. Jsem získala, byl tady v řece. Oh. Zajímavý. No a vlastně, když si uděláš ten... A teďka jsem zjistila nějakou slepici. Když si uděláš ten aircraft maky potom, tak můžeš lítat tady prostě v nějakým znášedle. No, hustý. Ale teda koukám, že potřebuješ na to ten lurker skin, ten už máme. Aha. Potom koukám, potřebuješ nějaký rubber ball, a to teda nevím jako sakra, kde máš získat. Okej. Okay. Weedwood bucket. Tak to teda nevím, kde máš získat. To teda zjistíme potom někdy příště. Ale žába! Na druhou věc potřebujete Ancient Remnant. A tamhle je modrá. Ježíš, tak tady bych se měla krásně. Dobře. No co? Hele, jednu věc z toho, co potřebujeme, už můžeme vycraftit. No. A to je nějaký upgrade jenom. Aha. Hele, je to strašně moc, co musíme vycraftit potom. Na to lítání. Jo. A většinu z těch věcí ani nemáme. Což není dobrý. Tar, hele, mám novou vodu. Super. Jdu si pro... Jinak mám toho šneka vypálenýho. Okej. Okay. A dobrý? Chutná? Ale dává to, no, taste is good je to napsáno. Takže schválně ho sním. Já ho sním. No nedává mi to žádný hunger, jakože takový ten záporný efekt. Aha. A úplně v pohodě jsem se najedl. Jo, tak pecka. Mám ještě 8. Takže šneci jsou pro dobrý. Nás... Dobrý, ano. Jasný. A nedala by se třeba vypálit jakože i ta houba? Tak mám to zkusit. Jako zkusit to můžeš. Já bych strašně chtěla ještě vědět, co to tady hrálo. Nedá. Škoda. Ale asi to nená... Do prčic, blba. Co? Ta země. Strašně bych chtěla vědět. Nechceš tady zase vylíst a začít hrát? Bylo hustý lidi. Jako vylíst. No ten týpek, co tady hrál, jak to, nevím, co to bylo. Je takhle. Ale hrál hezky. Jako, kam mám lézt já? Dopryč. Cože? Hele, mě ještě napadlo, že já zkusím zabít tu žábu. Jo, taky mě to napadlo, ale zatím, no, nechala jsem jí. Počkej, máky, pojď sem. No, běžím. Můžeš portnout? Jo, můžeš. Žába a její malá žabička? Jo, děťo. Fakt? No, jsem myslel, že to viděla nevíš. Malinký modrou. Zelenou. Tak pojď sem, ty žábizno.
Škoda, já jsem čekala, že do tebe bude útočit. Ona je pasivní, no, hele, nic. Jako fakt extrémní do tebe bude. Hele, tady máme to, čuma to. Hustý. No, tady je právě ta hydra. Teda, tady má být hydra. Vorpal, co je sakra za enchant vorpal? To vůbec nevím, lidi, ještě jak můžete napsat do komentářů. Ale je to divný. Je to divný. Ok, no, já si myslím, že tady by se to mal hezky ukončit, Vendo, co ty na to? Ano, přesně tak. Až to mě, že tady nemám toho týka, co fakt hrál na ty... Na ty housle. Pak ti to pustím, jo. Jo. A my to tady teda ukončujeme. Příště se teda podíváme hezky po planinách, hnusných a tak. A takže tak. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme, co nás čeká teda v dalším dílu. Takže se mějte krásně a čus. Čus.